Protože to je výzva určitá, no. No, určitě to bude o mojí práci. Mám trochu strach z toho, co tady po mně bude chtít předvádět, protože já neumím střílet diagnozy od boku, nebo tak, a ta moje práce je hlavně o dlouhém vyptávání a dlouhém pozorování. A to tady předvést nemůžu. Jo, já jsem viděla takový šot, že chodí s krysařikama, tak jestli to jsou jeho psy a jestli s nima má nějaký problém. Cítím se tady velice dobře a těším se moc.